Na návsi u pošty se sešli v podvečer 11. listopadu obyvatelé Čížové. Přišli ochutnat svatomartinské víno a hlavně přivítat svatého Martina na bílém koni. Dnešní akce je spojená s vítáním napadnutí sněhu. Sníh nám napadne přesně za 10 minut a okamžitě potom přijede Martin na bílém koni a budeme rozdávat malé dárečky dětem. Dnešní akce je taková sice tradiční, ale úplně volná. Je to spojeno s ochutnávkou vína. Ochutnávku nám připravila vinotéka Podvěží v Písku. A tam, kde se trošku ochutnává víno, tak se musí i jíst, takže budeme jíst klobásky, které nám připravil sbor dobrovolných hasičů ze Zlivic. Hned po příjezdu se svatý Martin ocitl v obležení snad všech místních dětí. Ty pak také dostali od organizátorů dárky. Dospělí si mezi tím pochutnávali na svatomartinském vínu. Výborný bílý Miller, ochutnávka zdarma, takže možná, že dám ještě 2-3 takový dvoudecky a pak si koupím ještě flašku domů. A dobrý, každý rok, výborný. Já teda víno mám ráda, husu moc nemusím, tu má rád manžel, ale víno jsme dneska koupili, tak doufám, že ještě večer otevřeme. Je to tradice a každý by to měl ochutnat. Jo, je to něco zase úplně jiného, je to takový, jako by prostě zase začíná vlastně nový rok toho vinaře, že jo. Prostě udělali teď, vyhodnotí se, jaký ty vína byly, jak se to povedlo, jaká byla úroda, všechno to tak jako by patří k tomu, no. Svatomartinské víno má svá specifika. Je vyrobeno z hroznů, které byly sklizeny v témže roce. Vinaři o něm mluví jako o svěžím vínu. Svatomartinský víno je víno z hroznů, které byly sklizeny v tom roce. Jo, je to víno, které se sklízí třeba v tom září, říjnu, podle toho, jak se to sklízí, může se prodávat, teda je to mladý víno, který se prodává v tom roce, které bylo sklizeno, smí se prodávat toho 11.11. na svatýho Martina v 11 hodin. Funguje to tak, že ty vína se dávají vzorky ke schválení komisi, ta komise, když schválí to kvalitu toho vína, tak dostanou ty vinaři známku a tu známku pak můžou pod tou známkou prodávat to víno svatomartinský. Kdo ji nedostane, tak to víno prodávat nesmí. Jo, dělá se to z mladých vín, nejčastěji se to dělají jakoby od růdy, které jsou pozdě, jakoby dřívěji zralí a není vhodný absolutně k archivaci, musí se vypít nejlépe do jednoho roku. Jo, často se dělávají rosečka, je to čím dál tím víc u nás populární, protože řekla bych, že moravští vinaři navázali na jakoby na božole, co bylo. Jo, Francouzi mají božole, Moraváci mají svatomartinský. Svatý Martin nakonec sníh nepřivezl, ostatně stejně jako v minulých letech. I tak ale vykouzl všem přítomným úsměv na tváři.